Dovolte mi, abych vás přivítal zde v jižních zahradách Pražského hradu u Terezianského křídla Starého královského paláce na nové výstavě pořádané Správou Pražského hradu. Je to velká retrospektivní výstava fotografa života pana Jaroslava Kučery, kterého zde také vítám. A nebyla by to správná vernisáž, kdyby na úvod nezazněly krátké pozdravy. Jako první se slova ujme ředitel Správy Pražského hradu, pan Ivo Velíšek. Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milí Jardo. Jsem rád, že vás můžu přivítat tady v těchto těch krásných prostorách. Trochu si teďka přihřívám svou polívčičku, protože tyhle prostory jsme zrekonstruovali v loňském roce a v letošním roce začneme sklízet plody té loňské práce, protože se všechno začíná zelenat, všechno začíná kvést, tak já doufám, že kromě toho, že se podíváte do výstavy tady našeho milého přítele Jardy a poté se rozejdete po zahradě a podíváte se tady taky, co jsme dokázali. Jinak chtěl bych velmi krátce, říkal jsem si krátce, možná, že to krátky nebude, ale ještě nevím, tak velmi krátce bych chtěl říct, že jsem šťastný upřímně, že se nám podařilo tady tuto výstavu instalovat, tuto výstavu připravit tak, že už ji můžou návštěvníci zítra navštívit, protože předcházelo tomu opravdu velké přípravy, řekl bych docela i někdy takový bojovný duch, Jarda je velký bojovník, tak přepíral všechny možné, nakonec je přepral a výstava je na světě. Chtěl jsem se tam podívat, myslím si, že je opravdu hezká, protože zničíší to, co ti, kteří Jardu známe, a jak jsem pochopil, tak jejich tady většina moc dobře vědí, že Jarda je člověk života a to, co ukazuje ve svých fotografiích, tak když už ne fyzicky, tak možná v mysli prožívá, protože každá ta fotografie, myslím si, že je něco, co on opravdu prožil. Chtěl bych poděkovat všem, kteří nám v tom pomáhali. Chtěl bych především poděkovat Markétě, protože určitě byla Jardovi velkou oporou. A chtěl bych poděkovat všem, kteří jako přátelé tohoto, já se to bojím říct, už kmeta, protože on mě vždycky říká, že jsem strašně mladý, tak musíme to, ale není to zase tak strašný, tohoto kmeta, ale spíš kmeta fotografie, tak bych chtěl popřát té jeho výstavě, aby se líbila všem, aby měla hodně návštěvníků a aby hlavně Jarda, já jsem si myslel nějaký takový for, protože vás pobavím, když jsem sem přišel, tak mě vytknul jednu takovou věc, já myslím, že jsme tady všichni jako přátelé, jak si můžeme dovolit trochu intimnost, vytknul mi takovou věc, že prý o ním líp než on a že je z toho strašně, řekl z prostý slova, ale jako naštvaný, protože tu vůni, co má, tak mu koupila Markéta a on byl na ní strašně hrdý. No. A tak, takový Jarda, hezkou zábavu a těším se, že se vám to vše bude líbit. Jardo, díky. Jako první bude historik umění pan doktor Jan Kříž a jako druhý bude fotograf Antonín Kratochvíl. Takže pane doktore, máte slovo. Vážené dámy, vážení pánové, milí přátelé, myslím, že většina z vás si už z části prohlédla tuhle výstavu a patrně se všichni shodneme na tom, že to je skutečně mimořádný kulturní počin, svým způsobem historický a neopakovatelný, o tom bych se ještě rád zmínil. Charakter té fotografie je dán prostě charakterem našich životů, našeho života v posledních desetiletích. Myslím, že se všichni v těch fotografiích poznáváme a to není tak jednoduchá záležitost. Tento druh fotografie totiž vyžaduje nejen profesionální zdatnost, tedy mimořádnou profesionální zdatnost, ale také ještě něco víc, co bych nazval určitou tedy dramaturgií a určitou psychologií tedy toho fotografického činění.
Zvlášť je to patrné z toho důvodu, že Jaroslav Kučera fotografuje scény ze současného života, které nejsou tak jednoznačně každému přístupné. Chce to určitou odvahu, chce to určitý cit pro tu situaci, ale chce to také zvláštní otevřenost vůči těm lidem, které fotografuje. Já si nejsem jist, jestli v našich nových společenských podmínkách tento druh otevřené fotografie bude mít vlastně stejnou platformu jako v těch minulých dobách, kdy to byla z velké části vlastně fotografie neoficiální, svým způsobem disidentská, protože v dnešním světě se do té problematiky fotografování vkrádá spousta nových faktorů právních a to není tak úplně jednoduché někoho fotografovat a pak ten snímek publikovat. Už samo to fotografování vyžaduje zcela zvláštní schopnost toho fotografa vcítit se do toho prostředí a těm fotografovaným lidem poskytnout jakési záruky, že ta fotografie za první bude mít jistý společenský smysl a za druhé, že ti lidé budou svým způsobem krásní. To vůbec není jednoduchá záležitost, myslím, že to všichni, kteří fotografujeme, známe, jak se nám podaří z 10 snímků vyfotografovat tedy pouze jeden, kde ten fotografovaný neprotestuje. Ta podstata těch Kučerových fotografií je v tom, že všichni ti lidé jsou krásní. Ať už jsou z prostředí, kde se to předpokládá, nebo ať už jsou z prostředí, kde bychom vůbec nepředpokládali, že by ti lidé měli zájem být tedy fotografováni a nějakým způsobem zveřejňováni. Na žádné z těch fotografií si nemyslím, že by někdo nebo některá dáma, což u těch dám to bývá zvlášť citlivé, ty se nerady fotografují, takže by tedy protestovali ti lidé, kteří jsou na těch fotografiích. Skutečně jsem přesvědčen a prohlédl jsem si velmi podrobně ty fotografie, že tam není snímek, kde by ten fotografovaný se měl za to stydět. Ten způsob, jakým člověka fotografuje právě Jaroslav Kučera, tak ten mě plní jakýmsi optimismem, protože proti tomu, jak zachází fotograf s člověkem, není možno tedy vznést jakékoliv etické námitky. A ta záležitost etiky tohoto druhu fotografie, ta je strašně důležitá. Fotografie Jaroslava Kučery mají v sobě několik takových základních zvláštních rysů. Jak jste si ještě mohli všimnout, Jaroslav Kučera tedy fotografuje i klasickým způsobem architekturu, z čehož nepochybně plyne, že jeho kompoziční schopnosti jsou mimořádné. To je jedna mimořádný rys, tedy jeho fotografování, naprostá suverenita při komponování záběru. Přestože jsou to momentky, tak zjistíte, že práce se světlem, práce s tvarem,
dynamika té kompozice, že to je vždycky perfektní. A přitom jsou to tedy improvizace, jejíž cílem je zachytit neopakovatelnou atmosféru. Myslím, že tento druh fotografie, který vytváří reálné panorama našeho života, vděčí také zahodně tomu, že Jaroslav Kučera se vyzná ve výtvarném umění, že má ve světě výtvarného umění mnoho známých a že jsou to fotografie zcela přirozeně výtvarné. Takže když to hledáme všechno dohromady, tak potom se nemůžeme divit, že máme před sebou tedy fotografické dílo mimořádně hodnotné. Chtěl bych při této příležitosti, když mluvíme o takzvané živé fotografii, připomenout právě aktivity i na výstavě připomenuté paní doktorky Mrázkové, která už od 60. let píše tedy o živé fotografii, o živé české fotografii, a myslím si, že vedle takových těch surrealistických forem české fotografie právě ta živá fotografie mimo jiné také zásluhou paní doktorky Mrázkové je skutečně jednou z takových mezinárodních devíz české kultury. Takže když shrneme to, co bylo řečeno, tak myslím, že skutečně můžeme panu Kučerovi poděkovat za tenhle ten mimořádný kulturní zážitek. Děkuji vám. Dámy a pánové, moc děkuji panu doktoru Janu Křížovi a prosím pana Antonína Kratochvíla. Dobrý večer, já budu opravdu krátkej. Myslím, že pan Kříž tady řekl hodně, co jsem chtěl říct, tak já, ale jinak. Ale já chci jenom poděkovat. Já myslím, že fotka pana Kučery, Gardy, mýho kamaráda, neumře. Teď se mluví o živý fotografii. Určitě neumře, byla transcendovaná do kroniky vlastně lidí, kteří tady žijí, nafotografovaná tak, jak prostě výborně nafotografovaná s velkou dávkou empatie, emocí, což se mě hrozně Ardovi vždycky líbilo, taky odvahy, a já vždycky jsem sám se dívám na jeho fotky a rád bych je udělal. Hlavně ten pocit, co pan Kříž taky říkal, že prostě tam máte pocit, že ten fotograf tam není. Takže ta kronika tohleto těch 3-4 dekád fotografie pana Kučery je výborná a jak by to řekl Cartier Bresson, Jarda ví, kdy to má zmačknout. OK? Díky. Děkuju. A na závěr prosím pana Jaroslava Kučeru. Já teda nevím, co říct závěrem, protože tady pan doktor Kříž ten mluvil samozřejmě jako kunsthistorik, Tonda jako kamarád, vynikající fotograf, o tom není pochyb, že to je naše naprostá jednička ve světě, ale mně nezbývá, než co se vždycky na závěr říká, poděkovat. Já bych hrozně rád poděkoval tady vedení zprávy Pražského hradu panu inženýru Eliškovi, kamarádovi, který mi tady tak hezky uved. A hlavně, co se týče výtvarna, Jardovi Obstovi, který neuvěřitelným způsobem, pracovitým, dokonalým grafickým podáním a architektonickým tu výstavu udělal. My jsme už spolu spolupracovali na dvou výstavách, vlastně na jedné výstavě na té první světové válce. Jestli si vzpomínáte někdo, že tady byl před asi 3 lety, když jsme objevili nějaké české fotografie a prezentovali jsme je tady na hradě, tak tenhle ten člověk prostě se zasloužil o naprosto velké dílo. Děkuji Jardovi, dále samozřejmě děkuji své ženě, že má se mnou takovou trpělivost, dceři to samé,
Všem přátelům jsem strašně rád, že jste přišli. Dušan Veselý napsal nádherný text, možná si to tam potom někdo přečte. Pan doktor Kříž další text a potom bych chtěl na dálku pozdravit Danielu Mrázkovou, která leží v nemocnici na Bulovce po takové drobné operaci u pana doktora Dungla. Takže ta tam má taky krásný text, komu všemu, no samozřejmě tiskárně Europrint, která vytiskla monografii, kterou bychom tady chtěli teď pokřtít, kamarádům, který mi pomohli, Pepovi Šťastnému, který tady je, Jirkovi Bělohlavovi z Metrostavu, já nevím, komu všemu, já možná jako zapomenu, a ten mě potom bude nadávat, nebo se trošičku urazí snad, ale snad ne. Spoustě lidem, Radkovi Burdovi, který napsal taky jeden z textů, který má rád fotografie ze Strahovských kolejí, kde jsem teda žil tak trochu na Dívčím bloku, to uvidíte v závěru. Ne teda dlouho, jeden rok jenom, takže to nebylo tak strašný. Nedokázal jsem tam napáchat tolik škod. Nicméně, tu knížku bychom chtěli pokřtít, jestli teda jo, Markéta ji tady má, tak je to dobrý. Je to knížka, kde je asi 260 stran, je tam strašně moc fotografií a vlastně to trošičku koresponduje s tou výstavou, kromě asi dvou takových malých záležitostí, které jsme tam nedali, protože se tam nevešli. Knížku udělal graficky Markéty synovec Franta Pola, který tady tak je. Je to student Umprum, naprosto špičkově to udělal, podle mě teda, jo. Možná je to tím, že jsou to moje fotky, nevím. tak to, já vím, že sebe chvála smrdí, no ale ta knížka je dobře udělaná teda. No, John tady, už to tady. Tak přátelé, tak to asi pokřtíme, no. Jestli jsem na někoho zapomněl, tak se přihlašte, prosím vás, jako kdyby. Kdo ještě? No. Děkujem hlavně to. Děkuju vám všem, samozřejmě, že jste přišli. Prosím naše úvodní řečníky, aby si připili na zahájení výstavy a pokřtili novou knihu.